rapidním vývojem umělé inteligence vyvstává množství kontroverzních otázek. Může být robot chytrý jako člověk? Nebo ho snad v inteligenci nakonec zcela překoná? S nejvychytanějšími modely si dnes už můžete smysluplně popovídat. Dokonce vám mohou předpovědět i budoucnost. Umělá inteligence v sobě samozřejmě nemívá zabudované astrologické programy ani věštecké koule, ale umí pracovat s velkým množstvím faktů a dat. Na jejich základě je pak schopna předpovědět pravděpodobný budoucí vývoj, který bychom možná odhadli i sami, kdyby náš mozek disponoval bezchybnou pamětí a výtečnými kombinačními schopnostmi. Zde jsou některé možné trendy a události, které by se podle ní mohly stát v průběhu příštích 100 let. Pokrok a méně chudoby. S rychlým pokrokem v oblasti technologie by mohlo dojít k dalšímu zlepšení v oblasti umělé inteligence, kybernetiky, biotechnologií a nanotechnologií. Tyto pokroky by mohly vést k radikálním změnám v našem způsobu života a v práci. V průběhu příštích staletí se pravděpodobně bude stále více zkoumat vesmír. To může vést k objevům nových planet, hvězd a možná dokonce i mimozemského života. Společenské změny jako vzestup multikulturního prostředí, snižování chudoby a zvyšování rovnosti budou pravděpodobně pokračovat. Tyto změny mohou vést ke vzniku nových forem společenské organizace, politického uspořádání a ekonomických systémů. Hrozba měnícího se klimatu. Pokud nebudou přijata vhodná opatření k omezení emisí skleníkových plynů, bude se planetární klima nadále měnit. Očekává se, že v příštích 100 letech dojde ke zvýšení průměrné teploty, zvýšení hladiny moří a extrémních klimatických podmínek, jako jsou záplavy, sucha a hurikány. Tyto změny mohou mít zásadní dopad na životní prostředí, zemědělství, zásoby vody a zdraví lidí. Lidstvo zestárne. Demografické změny, jako je stárnutí populace, urbanizace a přesouvání lidí, také ovlivní planetu v příštích 100 letech. Populace bude stárnout a pravděpodobně se zvětší rozdíl mezi počtem starších a mladších lidí. Urbanizace bude pokračovat a města se stanou ještě většími a hustěji obydlenými, což může mít dopad na životní prostředí a ekonomiku. Stárnutí populace může mít dopad na zdravotnictví a důchodový systém. Umělá inteligence ovšem zároveň upozorňuje, že předpovídání budoucnosti je velmi obtížné a do vývoje mohou zasáhnout neočekávané události, se kterými nepočítáme. Její predikce je proto nutné vnímat jen jako spekulace. Nový druh živých bytostí. Velmi zajímavá je ovšem předpověď, kde umělá inteligence odhaduje vývoj sebe sama. Kde se vidí za 100 let? Za prvé, v nejbližších desetiletích by se umělá inteligence mohla stát mnohem pokročilejší v rámci svého současného paradigmatu, což by mohlo vést ke vylepšení stávajících algoritmů, učení s podpříkladem, přirozeného jazyka a dalších oblastí. Za druhé, v budoucnu
by mohla být vyvinuta umělá superinteligence, což je umělá inteligence, která by byla schopna samostatného učení a řešení problémů na úrovni mnohem vyšší než lidská inteligence. Toto by mohlo být doprovázeno dramatickými změnami v našem světě, včetně rychlého vývoje technologií a dalších změn. Za třetí, v budoucnu by se mohla umělá inteligence stále více integrovat se živými organismy, včetně lidí, což by mohlo vést ke vzniku nových druhů inteligentního života. A za čtvrté, v průběhu dalšího vývoje by mohla umělá inteligence nahradit mnoho pracovních míst, což by mělo dopad na ekonomické systémy a způsob života lidí. Toto by mohlo vést k nutnosti přehodnocení celého našeho ekonomického a společenského systému. Kdo jsi a jak pracuješ? Takto se nám umělá inteligence sama představila. Jako ChatGPT jsem založen na architektuře Transformera, která je jedním z nejmodernějších a nejefektivnějších modelů pro zpracování přirozeného jazyka v současné době. Můj algoritmus využívá velké množství dat a strojového učení, aby mohl porozumět lidskému jazyku a poskytovat relevantní odpovědi na různé otázky a požadavky. Když dostanu otázku od uživatele, nejprve ji musím přeložit do číselného vektoru, aby ji můj algoritmus mohl zpracovat. To se provádí pomocí technik zpracování přirozeného jazyka, jako je tokenizace a vektové zasazení. Poté se využije architektura Transformera, která mi umožňuje rozumět kontextu otázky a vytvořit odpověď, která nejvíc odpovídá uživatelskému dotazu. Můj algoritmus se stále učí na základě interakcí s uživateli a na základě poskytnutých informací se snaží neustále zdokonalovat své schopnosti. Také je důležité zdůraznit, že jako strojový model nedokážu porozumět kontextu tak, jako to dokážou lidé. Proto může docházet k nedorozuměním, pokud otázka není jasně formulována nebo pokud chybí důležité informace. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.